této závěrečné části lekce věnované obecným postupům práce s příčnými plachtami se dostaneme k jejich kasání. Stejně jako u spouštění plachet je i tuto činnost nutné zvládnout co nejrychleji. Uvidíte sami, že to není vůbec složité. Skasání plachty či plachet opět probíhá ve 3 krocích. Prvním je příprava lan ke kasání. Jak už jistě tušíte, používat budeme lana kasounů i z kasalnic a zároveň budeme pracovat s otěžemi, případně halžemi, závěsníky a výtahy brámových ráhen. Já vím, říkal jsem, že se budeme věnovat jen základům, bez zbytečných detailů, ale když už jsem to tak trošičku nedodržel, tak si ještě ukážeme i vzorová rozmístění kadetů při kasání všech příčných plachet předního stěžně. Pro kasání přední plachty je zapotřebí 2 kadetů u kasounů a z kasalnic, 2 kadetů u levé a pravé otěže na střední palubě a 2 kadetů u halží vlevo a vpravo na přídi lodi. Pro košovou plachtu je třeba celkem 4 kadetů u kasounů a z kasalnic, tedy po 2 na každé straně lodi, a 2 kadetů u otěží. Ke skasání brámové plachty se připraví 2 kadeti u kasounů, z kasalnic a závěsníků brámového ráhna. Další 2 kadeti budou u otěží. Kadet určený k pravé otěži však nejprve obslouží výtah brámového ráhna. Tak a pojďme k praktické ukázce kasání. Vždy jeden kadet na levoboku a další na pravoboku sejmou a odváží z kolíků lana kasounů, tedy jedniček. Lana z kasalnice neodvazují a zůstanou v tuto chvíli na svých místech. Kasouny kadeti uchopí co nejvýše tak, aby mohli začít s okamžitým taháním. Další dvojice nachystá levou a pravou otěž a v případě přední plachty ještě další 2 námořníci připraví halže. Pozor! Lana otěží a halží se před kasáním neodvazují zcela, ale drží se pevně pod kolíkem či přes vazák. Je to nutné, protože do plachty se stále opírá vítr a při úplném uvolnění lano v ruce neudržíte. Připravenost všichni kadeti nahlásí velícímu důstojníkovi. Levá otěž připravená. A čekají už jen na pokyn ke skasání plachty. Druhá, tedy výkonná fáze, začíná povelem skasat plachtu. Ten okamžik se zahodí lana otěží, v případě přední plachty i halží, a kadeti u kasounů začnou usilovně tahat. Jakmile jsou otěžové rohy plachty až u konce ráhna, kadet řádně pod kolíkem dotáhne lano kasounu, případně ho takzvaně dopumpuje a pak ho zajistí 3 osmičkami na kolíky. Nyní je plachta přeložená na polovinu. Bez dalšího velení se pokračuje postupným kasáním z kasalnic. Odvážou se tedy lana z druhého kolíku v dané sekci a tahají se takzvané dvojky. Po jejich dotažení a zajištění se odváží 3. lana a skasají se 3. No a nakonec následuje stejná práce se 4. Důležité je na nic nečekat a brát jedno lano po druhém v rychlém sledu, aby byla plachta co nejdříve skasaná. Lana otěží, případně halží, se mohou navolno uvázat na svá místa. Je také zapotřebí projít všechna kasací lana, zda jsou skutečně dotažená, a případně provést opravu. Pokud se dělají všechny plachty, tak pochopitelně neuklízím, pokračuji na dalších kolíkách. Po skončení kasání následuje 3., tedy úklidová fáze. Družstvo lesců se sedáky opět vystoupí do lanoví, kde řádně složí, zbalí a zagasketuje plachtu. V době, kdy lesci pracují s plachtou na ráhně, pomáhá vždy alespoň jeden kadet na příslušné palubě s případným dotažením lan, kasounů a z kasalnic dle pokynů gasketujících. Paluba! Nalevo 3 dotáhnout!
Dobrý, trojka, dobrá. Trošičku čtyřku. Samozřejmostí je, že se provede i řádné zbalení a uklizení všech lan použitých při práci s plachtami. Tak, a dnešní videolekce věnovaná kasání příčných plachet je u konce. Říkáte, že v tom máte zmatek? Nevadí. Doporučuji vám zhlédnout všechna videa opakovaně. Můžete se také podívat do příručky Kadeta, kterou najdete na internetových stránkách lodi. Stejně jako v životě i zde platí, že opakování je matka moudrosti. Při plavbě na La Grace budete tyto činnosti navíc stále procvičovat prakticky, takže věřím, že časem vše pochopíte.